Ahoj lidi! Inverzní funkce k goniometrickým funkcím se vždycky označuje slovem arkus. V tomto videu si ukážeme grafy funkcí arkus sinus a arkus kosinus. Jdeme na to! Než se pustíme do vysvětlování funkcí arkus sinus a kosinus, tak si v rychlosti připomeneme, jak fungují inverzní funkce. Mějme třeba funkci y rovná se x na druhou. Toto je klasická funkce, do které si dosadím nějakou libovolnou nezávislou proměnou, a zjistím podle tohohle předpisu hodnotu závislé proměny, tedy y. Inverzní funkce uvažuje obráceně. Ta zná výsledek, tedy tu závislou proměnu, a zjišťuje, co se musel dosadit za x, abych toto y získal. Přičemž ten mechanismus toho určování je takový, že já přehodím x za y a y vyjádřím, což v tomto případě získám Odmocnínou. Při vytváření inverzní funkce je třeba také mít na paměti to, že tu inverzní funkci jsem schopný vytvořit pouze z funkce prosté. Prostá je funkce tehdy, pokud její funkční hodnoty, tedy y souřadnice, jsou dosažitelné pouze jedním xem. Když se podíváme na tuhle parabolu, tak tady třeba 4 tak čtyřky můžu dosáhnout dvěmi různými xy. Dvojkou a minus dvojku. Takže při vytváření těch inverzních funkcí já tu funkci musím omezit tak, abych měl vlastně část té funkce, která je prostá. Což v tomto případě znamená, že beru v úvahu pouze pravou větev té paraboly, tu levou ne. No a inverzní funkce k x na druhou je vlastně tady tahle ta a, odmocnina z x, přičemž ještě jeden důležitý grafický následek je zde ten, že tyto funkce jsou si navzájem symetrické podle osy prvního a třetího kvadrantu. Jo, přes tuhle přímku tady funguje osová symetrie. Prakticky tedy inverzní funkce fungují tak, že si řeknu, co musím dosadit za x, abych získal hodnotu 16. Tak si vytvořím inverzní funkci a tu 16 použijí jako její vstup. Takže On nás 16 se rovná čemu? V tomto případě plus 4. S vědomím toho všeho se teďka budeme snažit vytvořit inverzní funkci k funkci sinus a tahle ta funkce bude fungovat na té logice, že se bude ptát, jaké x musím dosadit, abych dostal určité y, třeba 1. Hnedka vidím, že můj první problém je, že tato funkce ani zdaleka není prostá. Vzhledem k tomu, že má nekonečné definiční obory, periodická, tak jakoukoliv hodnotu y, třeba zrovna tu jedničku, jsem schopný dostat nekonečným množstvím x. Takže podobně jako u naší funkce x na druhou, já tuto funkci potřebuju nějak omezit předtím, než budu inverzní funkci vytvářet. A to omezení provedu vlastně tady mezi těmito maximy a minimy. Přičemž víme, že a tady ten kopec odpovídá p a tady tato prohlubeň minus p všechno ostatní je teďka pro nás nepodstatné. Vyjádření inverzní funkce k sinu x funguje podobně, jako jsme to tady prováděli u x na druhou. To znamená, prvně formálně přehodím x za y a teď se snažím to y vyjádřit. Problém je v tom, že tady i tady to y nebylo vyjádřené, takže jsem musel provést nějakou operaci, jak ho vyjádřit. Tady zde bylo y na druhou, takže jsem ho odmocnil. Ale tady, jak já to y vytáhnu z argumentu té funkce sinus? No, na to existuje taková funkce, která se jmenuje právě arkus sinus a. Já ji v rámci ekvivalence úprav použiju na obě dvě strany rovnice. Takže na levé straně přidám arcus sinus a vlastně do jejího argumentu dám to, co tady na levé straně rovnice stojí, což je x. A to samé provedu na pravé straně rovnice. Arkus sinus z sinu y. No a arkus sinus je z definice inverzní funkce vůči sinu. Je to podobný vztah, jako má na druhou vůči odmocnině. Tyhle ty dvě operace se vyruší. Tím pádem, pokud mám někde arkus sinus a sinus, tak tyhle ty dvě funkce se vyruší a zbyde mi pouze to, co tam zůstává, což je v tomto případě y. Takže na pravé straně mi zůstane y, na levé arkus sinus x, a aby to vypadalo tak, jak známe, tak já si jenom prohodím strany té rovnice. Takže y se rovná arcus sedus x. A teď mě tak napadá, že arc je v angličtině výraz pro oblouk, což se dá trošku z větší vzdálenosti považovat za úhel. Jo, takže vlastně ten arc mi říká, že chce zjistit úhel. Který vlastně musím dosadit, abych získal z té funkce sinus tu hodnotu y. Otázka zní, jak tato inverzní funkce, tedy arkus sinus x, vypadá. A já si trošku pomůžu, protože budu už operovat s výsledkem a ukážeme si, jak se k tomuto grafu došlo. Vztah funkce a inverzní funkce má některé zvláštní následky, a to ty, že definiční obor, Funkce se rovná oboru hodnot funkce inverzní. Inverzní funkci značíme v exponentu minus jedničku, tedy jakoby funkce na minus prvou. Obráceně to platí v tom smyslu, že obor hodnot té původní funkce se rovná definičnímu oboru funkce inverzní. No, což je vlastně dáno tím, že prohazujeme x za y. Když se podíváme na graf, tak definiční obor toho našeho prostého úseku je od minus pi půl do plus pi půl. A obor hodnot je od jedničky do minus jedničky. Což zapsáno v řeči intervalu si můžeme ukázat tady. Podle této logiky já můžu říct, že definiční obor ta funkce inverzní je tedy od minus 1 do 1 a obor hodnot je také přehozený. Od minus půl do půl. To vidíme i na našem grafu. Jo, ta inverzní funkce vidíme, že její obor hodnot je větší než obor hodnot sinu. Ale naopak, definiční obor se ji zužil. To vidíme zde, protože na levé straně ty xy této funkce končí minus jedničkou a na pravé straně plus jedničkou. Kdybych měl tedy tu inverzní funkci k funkci sinus kreslit rukou, což se vám často může stát, tak z čeho vycházím? Vycházím z toho, že mám nějaký prostý úsek funkce sinus x, což vypadá zhruba. Tak to? Znám omezení toho úseku, což je minus pi půl na levo, pi půl napravo. Vím, že sinus pendule mezi jedničkou a minus jedničkou. No a když chci teďka vytvořit inverzní funkci, tak si vlastně prohodím ty hodnoty na osách, přičemž vím, že pi půl je zhruba 3,14 děleno dvěma, takže nějakých 1,6 zhruba. Jo, takže tady nahoře budu mít plus pi půl. Tady dole, no to se mi úplně nepovedlo. Tady dole minus pi půl. Naopak jedničky mi půjdou zde. Tady se mi tím pádem vlastně přehodí ty krajní body, Sem a potom sem. No, a pak už to je jenom vlastně o vytvoření křivky, která je symetrická podle osy prvního a třetího kvadrantu, jo, což jsem tady sice nezmínil, jo, ale když tu osu tady zakreslím, tak je tady vidět perfektní symetrie, což samozřejmě u kreslení rukou asi nikdo chtít nemůže. Ale můžeme se o to pokusit, takže něco takového. No, to úplně nevyšlo. Jo, což tady vidíte, že to prohnutí je takové, no, trochu matoucí. Podle toho, jak to prostě nakreslíte, tak se vám může stát, že tady se vám ty křivky protnou, což v reálu by se dít nemělo. Ale myslím si, že hlavu za to nikdo trhat nebude. Jo, každopádně, kdybychom to chtěli kreslit přesně, tak vlastně ty křivky se protínají pouze v bodu 0,0. 0. Známe tedy postup vytváření funkce arkus sinus i to, jak funkce arkus sinus vypadá. Tím pádem se můžeme podívat na to samé v bladě modrem u funkce arkus cosinus. Pokud chci vytvořit inverzní funkci ke kosinu x, tak stojím před stejným problémem, jako jsem měl u synu X. Tato funkce není prostá. Cyklicky se opakuje třeba nulu, jedničku, jakékoliv y z toho oboru hodnot, jsem schopný dosáhnout vícero x. Takže si stejně jako u synu musím vytnout určitý prostý úsek a tak nějak dohodou nebo zvykem a to padlo vlastně na tenhle ten úsek, který začíná nulou, což je vlastně tady tenhle ten vrchol, a končí zde v hodnotě pi. kosinus pi je minus 1. Náš úsek funkce kosinus, který budeme považovat za prostý, který je vlastně mezi těmito dvěma body, má definiční obor od 0 do pi, a obor hodnot stejný jako u funkce sinus. Tedy mezi minus jedničkou a jedničkou. Což pro inverzní funkci znamená, že obor hodnot je mezi 0 a pi a definiční obor je interval od minus jedničky do jedničky. Kdybych chtěl vidět, jak to vypadá graficky, tak víme, že ten náš úsek je tady tato červená funkce kosinus. Jako No a já tady vlastně prohodím x za y, což znamená, že třeba tady tenhle ten bod, který si můžeme označit třeba jako a, tak ačko má souřadnice 0, 1. Bod a na minus prvou, tedy bod na inverzní funkci arcus cosinus, bude mít souřadnice přehozené, to znamená 1, 0. No a ten bod vidíme, že je zde. Mohl bych si klidně to samé udělat i s tímhletím bodem, třeba bod B, ten má x souřadnici P a y souřadnici minus 1. Na funkci arcus cosinus bude mít tenhle ten bod souřadnice minus 1 P, což vidíme zde. Stále zde také vidíme symetrii podle osy prvního a třetího kvadrantu. Tohle u všech inverzních funkcí musí platit. Zároveň ale musím přiznat, že ta symetrie je tady trochu hůř viditelná pro mě než u těch synů a arkusů synů, ale dá se to zvládnout. Tohle přehození těch bodů nebo záměna těchto oborů za obory hodnot a naopak mi vždycky pomůže. Si stanovit určité mantinely, v jakých tu funkci mám nakreslit. Na závěr bych měl asi ještě zmínit, to jsem mohl zmínit na začátku, že souhrně se všechny ty arkusy, tedy inverzní funkce k funkcím goniometrickým, nazývají funkce cyklometrické. Pod tímhle názvem je také můžete najít v různých odborných publikacích. Máme tedy vysvětleno to, jak určovat funkce inverzní k funkcím sinus a kosinus. Víme, že se jim říká arkus sinus a arkus kosinus a také víme, jak vypadají jejich grafy. Díky vám za pozornost a budu se těšit naslyšenou u dalších videí school.cz. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se!